Poslední otázečku bych měl na tu novou myšlenku současného světového fotbalu, a to je hrát na čistý čas, tak aby zápasy měly 60 minut. A já vím, že ty už velmi dávno, dávno si jako vizionář za tuhle tu myšlenku, řekněme, ne bojoval, ale vyslovil ses pro ní, že se ti to zdá lepší, spravedlivější, že by v těch fotbalových zápasech nebylo tolik prostojů, tolik zdržování a víc by se hrálo, má jít o nějaký testovací režim, jak by to vypadalo, tak jednak teda si rád, že došlo na tvý slova, že jsi byl vyslyšený, a jak to vidíš v současné době, bylo by to skutečně ku prospěchu věci? Tak samozřejmě by to bylo, protože vlastně v některých těch zápasech, když se díváme, tak některé týmy, tak prostě, já nevím, třeba jestli člověk dívá na portugalskou ligu, je 2-1, je 20 minut do konce, tak se skoro nehraje. V Lize mistrů to můžeme vidět taky týmy, které vlastně tady ty praktiky nemají, nejse neštítí použít, tak se prakticky nehraje. Jo? Když jsme se dívali, mohli jsme se všichni dívat na zápas a na to, co se dělo v zápase Atletico Madrid Porto vlastně v posledním zápase vlastně ve skupině Ligy mistrů, kde šlo vlastně o přímý postup, kdy nakonec Atletico to uhrálo v Portu, tak tam se prakticky, jestli se hrálo 16 minut v každém poločase, tak si myslím, že to bylo moc. Navíc se tam ještě rvaly hlavičky, prostě se to pořád pralo, hádalo s rozhodčími, se všema. Tam se prakticky nehrálo. Jo, a prostě nikde jsem neviděl, že by rozhodčí pak dal 12 minut nastavený čas, protože to prostě se nedělá. Já si myslím, že ve chvíli, kdy bude čistý čas, já už jsem o tom mluvil několikrát, že prostě někdy je opravdu, i když ten zápas má spát, tak než prostě, když není ten multiball, že jo, kde se ty míče hází, nebo ty vlastně ty podavači míčů nemají každý hned a nehraje se hned, tak prostě ta ztráta těch časů je obrovská. A to si myslím, že prostě když se bude hrát 2x30 minut, tak to tomu zápasu jedině vlastně pomůže v tom, že jestliže máte vlastně od nějakým způsobem oddržovat 20 minut, který vlastně nepřidají k času nic, tak to k ničemu není, že jo? Takže i vlastně tadyhle ta taktika odpadne a člověk bude hrát. Navíc sám musím říct, že někdy i ty rozhodčí prostě dávají nesmyslné žluté karty za zdržování ve chvíli, kde nikdo nezdržuje. Třeba brankaři dostávají konstantně žlutou kartu za to, že jdou pomalu pro míč. Na druhou stranu nejsou v 85. minutě na hřišti od toho, aby sprintovali pro míče a rozehrávali rychle, když jsou všichni okolo unavení. A jako nedává to smysl, takže si myslím, že čistý čas opravdu může. V případě, že to bude dobře připravené, udělané, tak si myslím, že tomu fotbalu pomůže, protože zdržovat od první minuty nikomu k ničemu nebude. Takže furt se na tom hřišti odehraje 30 minut, takže si myslím, že to bude jenom pro ten fotbal lepší a že ten fotbal bude mít větší spát, protože ty týmy nebudou mít na co nebo s čím spekulovat a samozřejmě i ten fotbal podle mě bude mít větší spát, protože když vyndáme tady to polehávání, zdržování a vlastně než člověk dojde pro aut a než ho hodí a na ty všechny věci, tak si myslím, že vlastně když se tohle vyndá, tak ty zápasy budou mít úplně jiný rytmus a myslím si, že i pro fanouška to bude zajímavější. Zní to logicky, bavili jsme se tady o tom s kolegy a jeden z nich zmiňoval, že už se to někde zkusilo a že hrozí velký nebezpečí, že bude balón pořád v autu, že budou odkopávat prostě balóny do autu. Přesně tyhle ty týmy jako Atletico Madrid, který prostě prozdržujou půlku hrací doby, že by byl vlastně furt out. Tak oni to dělají i tak, samozřejmě, jestliže se k tomu někdo dostane, že to bude kopat, tak ukrají 3 vteřinky, takže jim to k ničemu moc nebude. Na druhou stranu si myslím, že výhodou je, že do nekonečna vidíme, proč je nastavený čas 2 minuty, někde 4 minuty, někdy 6 minut, někdy je 7 minut, jo, pak je 10 vteřin do konce. V jednom zápase se nechává roh, v druhém už se nenechává roh, jo, pak potom vlastně vznikají dohady, proč se nastavilo 30 vteřin a proč ne, dávají se žlutý karty za to, že hráči jdou pomalu střídat. Takhle se to zastaví a bude klid, prostě jestli jde minutu nebo 2 minuty, prostě ten čas zůstane stejný. Vlastně dopadnou i takový ty diskuze s rozhodčím, jestli měl nastavit 10 vteřin nebo 15, všechno bude jasný a
A v případě, že je 15 vteřin do konce, tak bude 15 vteřin do konce. A nebude nikde žádná dohada o tom, jestli rozhodčí měl nechat ještě jeden útok, anebo jestli to měl písnout ještě předtím. Takže to si myslím, že takovýhle věci samozřejmě v těchto to pomůže. Tak jak, jestli samozřejmě někdo najde způsob, jak ten zápas dohrát a dozdržovat, myslím si, že to bude složitější, protože pozdržovávat po vteřinách, tak samozřejmě je to hodně složitější, než nastřelit hráče u rohu a pak 20 vteřin čekat dojící promíč, dalších 20 vteřin ho držet, pak 20 vteřin se hádat s rozhodčím a z minuty a půl je minuta pryč, takže to si myslím, že samozřejmě tyhle ty věci odpadnou a to je asi jedině dobře.